Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Jsem minule říkal, že bychom měli začít nějakou válku s někým, s těmi slabšími civilizacemi a začít tak jako lehce pojídat, abychom rozšířili svá území, protože tady je to všechno tak jako zabraný. A teď tak koukám, jakože třeba Kongo nemá žádnou armádu. Ale jako vůbec. Tady má nějaký kušníky, katapult a to je všechno. Možná nějaká bazuka někde byla, ale jo, jako jasně, jsme spojenci, dobře. Nebudeme to zbytečně nějakým způsobem komplikovat, jo. Tady má teda rytíře ještě, ale tady je bazuka. Ale, nebo antitank. Jinak nemá tady taky, jinak nemá prostě armádu. Jako je, asi bude schopen vytvořit docela rychle nějaký zajímavé jednotky, mé středověké tady jednotky zřejmě nebudou úplně schopny pak konkurovat, ale uvidíme. Ale dáme kolo. Dáme kolo nebo vytvoříme misionáře. Dáme apoštola. S apoštolem můžeme jít někam. Ale kam? To je otázka. To je otázka. Na našem území nikdo není, tak ho tady necháme bejt asi. Tam zůstane hezky. A asi uděláme toho, no. Nemůžeme. A misionář je za 380 už. No tak to jo. Tak dáme kolo. Co ty chceš? Ty chceš se spojit do války proti Gorgo. No čeče, ale to já teďka úplně jaksi asi nemůžu, hele. Navíc Gorgo je úplně někde fuč. Co kdyby si mi dal? Tohle. No nechceš, co? To jde na stejno úplně. No, přestaň na mě mávat, abych šel s tebou. Já nechci zbytečně chodit do války, když mě zajímalo. Proč je Texcoco a Tlacopan velkýma písmenama a všechno ostatním malým? Si tak koukám na to. Ne. Hele, sorry, ale asi no, já vím, ono to asi poškodí naše vztahy možná trošku, ale co se dá dělat? Teďka upřímně nepamatuju si, v čem to bylo, jestli to je Vorhemry, nebo jestli to je tady. S kým se zhorší vztahy, když jim budu dávat, zhorší se tady vztahy, když jim budu dávat nabídky, které oni nechtějí to, nebo nemůžou přijmout. Tady to není, že jo, protože já jim to nemůžu v podstatě poslat, oni to ani nechtějí přijmout. Tak jo, no. Casus Belli nemáme žádnej. To je prostě na prd. Můžeme dát požadavek. Možná požadavkem. Tady to je. Jasně, požadavkem. Ne deal, ale požadavek. To zní logicky. Demand. Jasně, výborně. To by nám mohlo zhoršit vztahy. To je ono, co potřebujeme teďka. Tady bychom potřebovali třeba pilu, že? Nebo jak jsme na to tady s jídlem? A jídlo 11, to je krásný. Ale pilu tady postavíme. Tak. Výborně. Kdo dál, hele? No, s kým to tam. Konvertuj. Jak to tady vypadá? Padá to tak, že to bude chvíli trvat ještě. Nějaký další zajímavý města? Tady už máme převahu, tady už máme všude. Máme převahu, jakmile jsme zničili Madrid, tak to je pohoda.
To ale neznamená, že nebudeme dál chrlit naše skvělé misionáře. Ty máš kolik? Ty máš jeden spread, že? Ty jsi ten můj nejzkušenější apoštol. Nemám já tady ještě něco? Co tady je? Housing nám chybí. Jídlo. Mimochodem. Distrikty nemůžeme, že jo? Další distrikt až při populaci 16, což bude trvat strašně dlouho, takže na distrikty se teďka vykašleme. Postavíme tady farmu. To nám zvedne o půl housing. Bombarda. Přesuneme se takhle. Pojď sem. On si bude zase myslet, že na něj útočíme. Což je pravda. Nebo aspoň to plánujeme. Tak a... Hele, tady máme tohle apoštola. Ne, to je guru vlastně, sakra, to je guru. Jak se Aztekům dostal takový indický guru, to by mě teda zajímalo, ale. Pojď sem třeba. Aby spinkat, protože ty jsi tak nějak k ničemu tady. Vy pojďte sem. Můžeš nikam. A vy tady zůstaňte. Tak. Co je tady dál? To můžeme upgradeovat na co? Na kavalérii. Úky. Úky. Co dál, co dál, co dál? Dál asi celé. Dál asi uvidíme, jak se to vyvrbí. Ty tanky tady. My si musíme udržet prostě dobrý vztahy s Brazilcem. A, dobře. Tak. Budeme špionovat do Londýna. A increase diplomatic visibility. Ukradneme jim prachy. Nemají žádný velký. Ukradneme jim prachy aspoň. Příště. Evidentně. Co jsme tady postavili? Jsem tady postavil toho? Swordsmana? Ne, to byl postav, nemůžu stavět už dlouho. Tradera možná, asi jo. Factory Stock Exchange, Factory... Co tady tohle z ty nový? Training... Ani ne. Stavíme hradby už konečně. Pojď sem. Tak, misionář. Semlec. Paráda. A kam tebe pošleme, hele, Čeče, kam ti pošleme? No sem tě pošleme, kam bychom tě posílali. Do TAOD? Nejde. To, že tady nejde ta. Pošlím to do TAOD, tady to potřeba spíš asi. Tak, tady to potřeba spíš. Spíš nespíš. Ty se nám přesouváš, přesun se nám sem spíš. Spíš nespíš a Preslav. Si říkám, jestli takhle náhodou nezautočit na nějaký městský stát, třeba Amsterdam, že tady? Ale ne, asi ne. Ještě bychom mohli dát požadavek. Co? Ona to vzala? OK, ona to vzala.
Jak to moc ovlivňuje? We made demand, minus 5. OK. No nejvíc, že jsme váleční štváči. Minus 37. Jo. No dobře. Declared friend. A to už je hodně dávno teda. To se hodně chytá z tébla, Viktorka. To teda hodně, hodně. Oh, Brazilci vyhlásili válku Kongu, to bude zajímavé, ale a jinak se perou. Jinak se perou. Kde seš? Tady seš. Kam jdeš? Sem jdeš. Pojď sem. Tak, další kolo. To byl poslední stavař, to byl poslední stavař. Tady byl taky poslední stavař. Sákryš, to je mi poslední. Tady to chci distrikty, ale než se něco postaví v těch městech, to je na dlouho. Ale zase je to reálný docela, to je jak na jihu Evropy, že? Taky Španělsko, Itálie, Řecko, tam než se něco udělá, tak to trvá strašně dlouho. Je podobný tady. Přemýšlím, jak na tebe, holka. Jak na tebe, holka. Hele, prohojte se. Tak, že bychom vyhlásili válku už teďka. A tady má spousta kušníků, to bude bolet. Uvidíme příští kolo ještě. Příští kolo, jak se, hele, už jsme dorazili, jak se pohne. A pak, když tak se zařídíme, jestli odvolá nějaké jednotky, neodvolá, protože že neodvolá asi. Koníček, tyhle ty tanky, to je masakr. On válčí s tou. Válčí s Viktorkou. Kongo extraction javelin, OK. Hele, repeat. Ty, to je hezký. To víš, že to repeatuji. Spreaduj to tady. A Pedro, neválčí s Viktorkou. Jenom s Kongem. Všichni ho nenávidějí, kromě mě teda. Dobře, takže my se asi rozhodneme, že půjdeme do války. Workshop, dáme workshop. Ty chtěl housing. Ale to je smůla. Farmy, můžeme ještě jednu farmu, ne? To tady je ještě naše, to je ještě naše, můžeme ještě jednu farmu dát. Jo, hele, postavíme ještě jedno build. Postavíme, koupíme. Kolik stojí builder? 440 koupíme. Tak, a postavíme workshop. Ty půjdeš sem pak a... Dobře. Stejně ho potřebujeme. Zde. No. Tyjo, tohle bych chtěl postavit, ale první je asi opevnění teďka. Tak. Hele, envoje můžeme poslat. Má cenu stále posílat do pitomího Amsterdamu. Dáme sem. No. Sivír. Furt nevím, co to znamená. Nevím. Nedíval jsem se na to. Wow.
We are not amused. OK, tak jo. To je dobře, že nejsi amused. Protože... ty jednotky se stály hnedka automaticky, to je zajímavé. To je zajímavé. Se přesuneš sem, ty se přesuneš sem, ty můžeš, ještě, ty už nemůžeš vystřelit. Ty můžeš, ale to je naprd. Ty jo, můžeš docela sejmout, tohle to je nebezpečný proti tomu. Tam mimochodem ty sem. A spreduj. A... jo, to jo, to uděláme. Tak. Pojď sem. Pojď sem, hezky si tady roztáhneme. Hezky si tady roztáhneme. Co on dělá vlastně, to je Atomica Modern, to je mi naprd, ale když ho retireneme, tože teďka nemůžeme, protože nemůžeme, můžeme, wake up, rozbíjeme to. Jo, on akorát dělá povýšení, tak to jo. Tak to jo, to mě nějak jaksi, jako extra úplně pomůže. Tudy vlastně nemůžeme jít vrchem. Ne, ty ne. Tebe jsem chtěl, když jsem to označoval. Tak, pojď. Dobře. Ofenzíva připravená. Ofenzivní linie ready. Tak. Tak. Dělej, co chci, a ne, co dělám. Tak. Okay. Dobře. Tak se ukaž, Viktorko. Jo, on utočí na tohle město. Ah. Spíš tady na tyhle jednotky, ale... Zajímavé. Au, to mě polechtalo. Ty jeho kuštíci tam. Au, polechtalo, no, za půlku mi to vzalo. Jo, jako docela dost polechtalo. Počkej. Já vám ukážu. Jak přeskakuje ten boj tady z Brazílie, kastejky. Co je? Is facing siege, jasně, advance flight, jo, Kongo teda jede. Claim great person, co máme za great person? Admirála, výborně, co dělá? A kolik 20 let water awareness. War awareness, minus, ok. Our civilization's attention to the naval arm of our military. OK. Já potřebuji začít bombardovat to jeho městečko. Výborně. One shot, one kill. Jasně, tam ještě 10 jednotek, se kterými můžu hýbat, ale stejně mě přesun sem, proč ne? Jaký to vůbec má efekt tady? Okay, myslím, že nulovej. A něco málo. Něco málo se tady děje, ale... ach jo. To asi nebude jen tak. Co tady? Katolíci jsou stále silní zde. V Salp Louis. Dorazíme tohle. Tak.
Šestotečné jezdectvo do středověku. Admirále, co s tebou? S tebou asi nic, ale protože jsi tak nějaký, řekněme, nepoužitelný. Útočit na město asi úplně nemá smysl. Takže to obejdeme zase. A kde mám toho stavaře? Tady. Pojď. Postav to všichni, já se chci podívat, jestli mi to zvedlo housing. No zvedlo mi to housing, tak akorát, výborně. Dobře. Tady máme další jednotku, tak ji posuneme. Paráda. Tak, my máme dost všeho možného, to znamená, že ty budeš misionář. Tady, sakra už, jak to vypadá s tím 39 kol, my to musíme pomoct, jeden bude tam prostě a bude. Takže to je jedna věc. Druhá věc, za peníze, jednotky, nebo cokoliv za peníze, můžeme. Drahý jako prase to všechno. Nevím, jestli si mi úplně chce kupovat. Investujeme do budov možná spíš. Jedno tak máme dost, ale docela. Jsi na druhou stranu. Tohle je obsazený. Jo, to je obsazený. Je málo populace tady, potřebujeme mít populace. Tady je spousta políček, který by mohli něco dělat a nedělají. To je škoda. My jsme na to tady jak s housingem, 11 z 11, to jsme na tom teda hodně blbě. To bych chtít vylepšit, no, jenže jak, co nám říká náš rádce? Tady. Military Academy, dobře. A farmy, fishing boats, pastures, plantation camps. Fishing boats, můžeme postavit tady asi ne, tady se staví fishing boats. Dobře, hele, Military Academy, za 1500, přidáte nám to housing. Ale stejně, máme peněz dost, jednotky to kupovat nebudu. Tohle je dobrá investice, jdeme na to. Počkej, ty chceš koupit od Mary Shelleyový Frankensteina. Za takový, hele, jako drobný, jo. A chceš mi otevřít hranice. Nesebral já jsem ti náhodou Frankensteina. sorry, Filo. Ale ne. Ne, zabijte mi bombardu, vyšmejdi. Mě ho zabiju teďka. Sakra. To byl hop nebo trop. Bylo jasný, že po něm půjdou, ale šance byla, že ne. Konečně. Repeatuj, to zopakuj všechno. My nemáme nic boostnutýho, to je na tom to nejhorší, ale víte co? Tohle teďka určitě v nejbližší době nepostavíme. Neighborhood by se ale hodili, jenže to nám ještě bude trvat, že jo? Jak dlouho nám to bude trvat? Tady jsme pomalu strašně, no, neighborhood. Tady jsme tak strašně pomalu. Zpomaleně v těch z těch civics, to je hrozný. Hmm. 15 population je docela problém pro nás, nejblíž je tohle a tohle a tady není, ale už, ale 15, to my jsme mohli dát. Uvidíme. Tak jo, hele. Per to tam. Co to je zase? Jasně, repeatuj to. S tebou půjdeme asi na sever, ale možná. Ne, s tebou jsem chtěl jít vlastně sem hlec.
Tak už. Jak to tady vypadá? Ještě musíme, ještě tenhle poslední, pak už to bude v pohodě. A tady to vypadá teda tak, že už tady máme, že už bude za hukuzerismus. Dobře, v pohodě. Znamená, s tebou se vydáme někam na sever asi. V příštích dílech. Tlakopán, no, v Tlakopánu, to je... Meeting House by byl boží, ale 31 kol. Fuck. Market je jasnej. Skip. Tak. S tebou se přesunu asi dopředu. Ty tomu tam odoláš. S tebou se přesunu sem. A ty pak budeš muset útočit na něj. S tebou zautočím na něho. A s tebou na něho. Tak, to jsou jednotky. Viktorky. S tebe povýšíme. Tak. Tebe pošlem sem. Ať tady uděláme místo. Tak, to bude lepší. A tebe... já už vás můžu... já už je můžu povýšit na infantry. Olala. Či je tohle? Je vlastně ničí, jo? To není ničí. Zvednout housing. Tady postavíme. Tak. Ty se opevní. Spousta zpráv. Dobře. Co si mi postaví teďka? Příští kolo za 5 kol... za 11. Vydáme další kolo. Fíle je naštvaný. On se asi fakt chtěl toho Frankensteina přečíst. Tak jo, no. Dělá to tomu tanku něco? Ne. To možná tak jako setřelo trošku ten lak z toho tanku, ale jinak si myslím, že hoši jsou v pohodě. Co ty děláš? Accumulate? Hele, asi jo, já stejně námořní kombat nebudu dělat, takže tak. To se mi líbí. Teďka docela i potřebuju. Pilličneme to. Yields 50 health. Pillage road. Máme road. Tak. A povýšíme tě asi. Tak, teď se vyléčíš. Ty... Pillage road. Ty se vyléč. Ty skipni kolo. Můžu ještě postavit farmu. 16. Vidíte to? Už je to 16. Paráda. No, otázka je spíš, kde ještě můžu stavit distrikty. Já mám taky pocit, že už nikde. Sakra. Uvidíme. Stock exchange 26. To chtěl se trošku opevnit taky. Shipyard by bylo fajn, já potřebuji dvě shipyard, že jo, ale já stavím shipyard, nestavím shipyard někde, nestavím, že jo. To je na nějaký ten, tu shipyard, to je na tohle. Tak jo, no, tak postavíme shipyard, to by se neřeklo, sice to úplně nepotřebujeme teda evidentně, ale my to upgradeneme, já chci mít vojáka už teďka. Steja,
jasně, budeme repeatovat. Tak s tebou teda... Teďka... Asi... Tady tohle to musíme taky za to zastavit. A jestli tam můžeme něco stavit, můžeme něco stavět. Tak a s naším špionem v Londýně si ukrademe nějaký finance. Že tam nemá žádný díla, který bychom mohli ukrást. Tak šlohnem prachy. Tady si vezmeme misionáře. Kolik máme ještě? 300. Hele. Plymouth je už 10. populace. Přestaňte mi utočit na ty bombardy. Víte, jak se to drahý. Parchanti. Španělsko obchoduje s Anglií. To asi dlouho strvat nebude, tenhle obchod. Doufám, že tomu Brazilci nebude vadit, že mu budu jeho města tak nějak konvertovat. To je guru, že jo? To je guru. Musíme kolem Španěla trošku opatrně. Tyvole, 18. Zerismus nic, jo. Zerismus ani nic. Bilbao bychom mohli ovlivnit, že jo? Bilbao je ovlivněný těmahle dvouma městama, ale pak je ovlivněný tady. Co je Pojďme sem, tady to ovlivníme. Pojďme se. Proč to bereme takhle? Přes... No tak jo, proč ne? Když to říkáš, hro, tak to je asi pravda. No. Chudák odlít celý z toho. Můžeme začít utočit už. Můžeme začít s našima novejma jednotkama. Ulela. Mě baví tohle. Tak a už se s tím asi nebudeme moc párat a rovnou to zabereme. Výborně. Paráda. Boosted. Keep. Nazdar. Vybereme produkci. Opravíme. Myčka je granady, on tam nemá granady, no tak vyrobíme granady, proč ne? Tak, tebe hele. Bum. Vylepšíme. Dobře. Ty spinkej, teď se nám už bude hodit konečně, to je náš generál, že máme moderní jednotky. To je paráda. A jo. Postupujeme. Teďka už teda tak nějak jakože asi nemáme moc kam, protože tady je Brazilec najednou. No, teoreticky máme kam sem, že? Amsterdam a Španěl zase. A nebo že bychom si udělali výlet do Londýna. A tady má ještě takhle dvě města. Ale to je taky jako... Taký blbý, jo? Tohle se mi líbí strašně, ale tohle se mi, São Luís se mi líbí. São Luís a Recife se mi líbí, tyhle dvě města. To bych chtěl. Ne, nebudeme provokovat tady Shermany a co to má za další jednotky. To ne. Na to ještě nemáme, ale budeme mít. Takže pro dnešek je to vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6 a zašel Let's Play z Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.